Kousek tamtím směrem je tramvajová zastávka Poliklinika Barrandov. Podobně daleko tímhle směrem je autobusová zastávka Grusova. Těch asi 300 metrů není z principu špatná vzdálenost, ale všimněte si, že jsme cestou nepotkali vůbec žádný dům. Bohužel ani u zastávky nic nenajdeme. Až dalších 150 metrů by musel člověk ujít, aby našel nějaký smysl zastávky v bytových domech. Těm může ale stejně dobře posloužit následující konečná Klukovice. Jenže tomuto stavu zastávka vůbec neodpovídá. Žádný přechod, slabý chodník, žádné vybavení zastávky, ale strašně velké nástupiště. Přitom se těžko odhaduje, jestli tady autobus vůbec někdy zastavil. Další využití zastávky můžeme hledat i směrem ulicí Grusovou. Na jím konci je opět docela velká část barrandovského sídliště. Ale od nich se můžeme ve stejné vzdálenosti podél lesa dostat přímo na tramvaj. Případný smysl zastávky tedy můžeme hledat v minulosti. Ještě nedávno jsem zajížděl linka 120 a před otevřením tramvajové trati byly Klukovice jedním z hlavních místních obratišť, takže jsem zajíždělo docela velké množství autobusů. Tip je v tom, že i tehdy linky stavili na dnešní poliklinice Barrandov. Takže jsem této zastávce opravdu žádné využití nenašel. Je sice na znamení, ale tentokrát výjimečně přemýšlím, jestli to není pořád málo, jestli by se neměla úplně zrušit. Čímž nechci tvrdit, že se mi tu nelíbí, zbytečné zastávky jsou hezké, akorát neekonomické. Nezbývá než za hezký výhled na západní město udělit 63%.